téma uvádí moje nejhorší dovolená. To konečně doma, tyjo. Akorát, že jsem si koupil to auto. A to je dobrý auto. Akorát nevím, proč nikdo nasprejoval tady to bílý. A ktup, nevím, proč to někdo nasprejoval, to. Já jsem si objednal tu chatu. Co se stalo? Něco se stalo, asi něco vybouchlo, bo já pak nevím. Odkud to chodí? No, už to tam není dole. Je. To je někudy od auta. To nebo? Konečně. Tak. No ale já jsem si objednal ten můj hotel, nebo už jsem si udělal teda tu dovolenou, takže můžu už konečně jet. Můžu jet teda a půjdu ještě do krámu. Zajedu si ještě do krámu a potom teda si zajedu do krámu a potom to tak. Sednu si na liničku a jdem. Tak a jsme tady, tak jsem dojel. Sakra, nevzal jsi si nějaký věci, sakryš. Já se ještě musím dojet domů, tak jedna, jedničku a jedna. Tak už jsem tady, jenom to zabrzdím tak a já se jdu pro nějaký ty věci. A už si jenom musím naložit a jet. O pár minut později. Zrovna jsem si naložil věci. Zrovna jsem si naložil nějaký ty věci, které budu potřebovat. A zrovna začalo pršet, tak já se v tom schovám, tam v tom baráku. Kýble nechcu. Je, zase auto teplé. Tak jo, klíček, tak, jedničku a můžeme jet. Tak už jsem dorazil, jenom tady to zapnu tak. A můžu vyjít. Zamknout auto. Ještě ne. Nebo jo. Tak a vezmu si všechny moje věci. Tak a můžu jít do baráku. To je hezké okno je nahoře. Hezké okno. Ukaž, je, tady to mají velký, ty. To je hezký. A to mají, a co je tady? Sklep. A? Já nic nevidím, aha. Když jsou zasnutý svíčky, tak já zase to. Tak. Tady si dám. Tady si zapálím. Tak. A podívám se nahoru. No ty vogo, tady je pavučina, ale fakt hodně. Jo. Těch pavučin tady je fakt hodně.
Jestli to je, co je v kuhle. A meč na pavučiny, jak to je dobrý. Na pavučiny. Tak, mám nějaký vlákna z toho. Můžu si potom mě udělat nějakou past třeba. No, nevím. Tak. Uklidím pavučinu. A pokud jsi tam mají ledničku, tak to je dobrý. Ne, aha, není tady lednička. Myslel, že tady je lednička. Hej, kdo otevřel ty vogo? Jako fakt, jako to není sranda. Tak já tady zhasnu svíčky. Tak. Hej, ale to fakt není sranda, jako. Kdo to tady položil? To je moje nejhorší dovolená, ty lidi. Tak hele, já půjdu asi spát, no. Tak. A už tady nebudeš hořet. Počkat, já jsem zapomněl. Krp uhasnout, protože bys tady potom mohl barák zhořet. Tak. A můžu jít spát. Je tady pro tři lidi, jo, to je do... Co to bylo? Nebudu volat policii, radši ne. Co se to stalo? I see you. Ona tam nejde. Ne. Já jdu radši někam ven. Co to? Ježiš, to se mi to zase zdálo, tyjo. Nemám dívat se na sila, nemám se dívat prostě na ty videa strašidelný. Co to bylo? Co tady zařvalo, tyjo, pořád prší, tyjo. Tak já jdu spát. Tyjo. Já se zajedu asi do toho krávu. Když už nemůžu usnout, teda to mám klíčky od auta. Tady se položím, tak. Se praší, ty. Nebudu zabíjet prase. Budem čut. Tak. Tak je to klíček. Tak a jednička. Ne, tak tady jsou šedé. Tak. A jeden. No, tak už jsem dojel, zatím jsem si nakoupil nějaký ty svíčky a nějak hodně kamenů. Tyjo, jak já půjdu zapálit svíčky. Tak. Já nepůjdu už, jako to je nejhorší, ty. I to kdo udělal, když to bylo jenom ve snu, tady tohle, kdo to udělal, ty vogo? To krve teče, ale to je to. Wow.
to bolí. A... No tak já nevím, no. Jako co udělat, ty. Zapálím krk. Hoří! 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 Takhle je opravím kamenem. A už přestalo, je, tak se můžeme jít vykoupat. Jsem zakopl. Když to bylo stejně dělat pesno. Nechci, aby se mě plnil ve vnusnej sen. Hoří! Co? Hoří tu pomoc! Já umřu! Já jsem umřel! Najdu to, co chci. Prosím, najdu to. Prosím. Mě zhořil park. Nemůžu uvěřit. Rychle, musím to najít. Rychle. No. Já jsem to ztratil. Můj život nemá cenu. Ne, nemá cenu. Ano, skončilo to právě takhle, jak náš pán to tady omylem, mu to začalo hořet, tak to omylem zapálil a udělal to, protože jeho práce byla na nic, nikdo neměl rád, tak to udělal, zapálil a utopil se. Ano, i jeho auto. A tady jeho barák. Celý svět. Potom jeho auto hořelo. Tak se jenom něco rozbilo. A bylo to fakt strašný a všechny ovce na světě
nebo nějaký ovce, který jalo všechno, co bylo blízko toho baráku, tak umíralo. Co bylo fakt blízko, tak umíralo. A nějací lidi to teda nepřežili, ale... Takže tohle se fakt stalo skutečnou událostí a tohle i celý dům se trochu pomalu rozbíjel a potom za 50 let se všichni chodili dívat a chodili na hrob, který byl blízko tohle baráku. Kde chodili k tomu hrobu a modlili se a dávali tam kytky. Tak potom umírali další a další lidi a i zvířata. A co bylo fakt poblíž, tak umíralo pomalu. A nikdo nevěděl, jak se to stalo a proč ten duch toho pána tady sedí a je tady. Tohle lidi je film Moje nejhorší dovolená. Pokud byste chtěli další díl nebo nějaký jináčí díl z tohohle, nebo třeba z Chalupy u vody, tak napište do komentářů a nějaký lajky dejte, třeba 8 jich dáme. Nebo 5 jich dáme a bude další nějaký díl. Takže tohle je všechno pro tohle video. Skoro všechno bylo v pytli a skoro všichni tady umírali a potom za 100 let, co už skoro nikdo nežil, byl von, hořel, až se z něho stala taková nestvůra a kdo se tady objevil, zůstal jako mrtvý chlap nebo holka. Prostě nějací lidi, když tady byli blízko, tak zemřeli. Třeba jako tahle ovce, která už umírá. A nebo tady ta slepice, která už umírá, je to fakt na velkou vzdálenost. Lidi se ponaučili a chodili k tomu baráku dovnitř dávat nějaký ty kytky a tak dále. Takže tohle bude všechno pro tohle video. Jestli jste si ho užili, napište do komentářů. A... Hráli. PvCZ. Tak čau u dalšího videa. Uvidíme se dál.